No, proto já radši půjdu, když nebo tak. Ty budeš fotografka, jo, hlavní. No, fotograf, jo, až na to, že tam odpočítává sekundy. No, zapnutá kamera na tom. S ním před. Tak jim pomož, ne? Ještě být dva a už to bude. No, však jste dva, tak co? No, už jdeme. Psa si vemte na pomoc. No to bude teda hruza. Tak jak už můžeš tlačit, tak už je to paráda. Jo, to jo. Tak rád, já jsem teda měla křížový bolesti, takže mě nevolalo příklad. Čau. Prý bacha to jede. Štefan se tam rozkal. Běžím pomoct. No hodnej, zůstaň. Ale ty tam nechci sedět, vole, to bylo. Včera očuchal, že? No, jo. Pojďme. Jedem. Ještě jedu! A teď to na mě na všechny spadne. Bude po bajgrovi. A je bajgrůvka. No, mám zamil ten stoleček. To někoho nezabije, tyjo. Stoleček. Tak, stoleček. Jo, točím to. Se bojí o svýho pančíka. Netlačte tam na něho, to padá, vole. To padá na tu stranu. Ne, nepadá. Padá to a to drží tašku. Tak z druhé strany někdo. Co? Gusto. A bacha, to někoho nezabije. Robine, uhni s tama. A teď mu upadne celý zrcátko a bude v řiti. Můžu ho pohladit? Jo, on nekoušel, už jsi mě včera očuchal. Zůstaň. Ne, Dusty? Ahoj, nevím. Je tam nějaké knín. Fakt borec, já. Mám děvenou stoličku. To bych chtělo podepřít trámem tady z té strany. Včera na chodbě čuchal. To krásný pes, že? Dobrý hovátko. Američan. Jaký Američan? Haváriu? Robine, běž tam a pryč. Je to Michale. To mají černoší. A vůbec nesmrdí, ale. Víš, jak si pohladíš psa? Jo. Oni rastí. Počkej, já tam teď. Robine, běž do toho. A to byl Nemají konec. právě, já říkám, že já ještě pošparcuju. Jo, jsme dobří. Někdo vleze a má to na Hoši, Tak ještě, že nás bylo pošparcujte to. To je na riziko, vy už nese. Na ten řebík zabíjet, si nepěkně do nohy. Na druhé straně. No, konečně. Nevím, jestli to udrží jako tak. Takový klasický. Musí být krátký, hej.
to je pravda. Proč mluvit? To udrží to třeba. Nevím. Jo. No, Auto má kolik tunů? uvidíš pátek, sobota v hospodě. Já taky ne. On se prcat určitě, že jo? Už to dokončí, už ty fajn, to je to lepší. Jo, babo. To dělají, že ti chlapi, si říká. A ten Na pivo. Ale to... Na rampě se mastí s tím výbuch špinavý jako. Ale ještě bych a to pak jenom tak podepsal. jak se bude vracet dolů a bude po autě. No, jsem viděl, jak se spravovali škodárnu. Že jo? Jo, Adame. Škodovka, to je papírové auto za Betečka, ale... Papírové auto za becečka. Zatím dobrý, ne? A teď do něho kopně a spadne celý. Kolik nás je? První, bych ti řekl. Ale tě můžu dát. To bylo dobré. Nebyl. Akorát Prava jeden člověk. ten vlastník jsme úplně Robin, Giuseppe. co myslíš, že tam je? Rezerva. Kde je název? Jo. Tam šéfuje. Dala jsem si jednu výběrnu vaši. Dobrou, pojď. Ale to vypadá lichagaj červa teda. To jo, já bych to nepolkl. Já jsem mu jenom tak vycucl tu šťávičku a vyplivl jsem mu, ale ještě to šíkat. Lil. Jeliš, máš to natočený? No mám, to ještě ani nevypla. Jo, mějte, kdyby něco, Tam děláš mějte. Hned jsme tu.